know earthquake. Bring on disaster. You hit me head on, got me weak in my knees. Yeah, something inside me's changed. I was so much younger yesterday. Krásný den, já vás moc vítám u mého nového vlogu, který bude zase hlavně o jídle a o vaření, ale ukážu vám taky něco z mého úklidu. Dám vám nějaké tipy na nákupy, tak se pohodlně usaďte a uvařte si nějaký dobrý kavčo. Tenhle jogurt ovsánek jsme vyzkoušeli poprvé a Vašíkovi moc chutnal. Chutná docela podobně jako ovesná kaše. Obsahuje javorový sirup. Poslední dobou mně přijde, jako bych jenom uklízela. No, však to sami určitě znáte. Tenhle míček máme z Pepka. Ten jsem tam nemohla pro Vašíkovo nadšení pro míčky nechat. Stál, myslím, kolem 60 korun. Tady jsem se trochu upravila, protože jsme vyráželi do města a vy se mnou teď pojďte mrknout, co mají v DMku. Tahle řasenka od Miss Sporty je moje nejoblíbenější a kupuji ji pravidelně. Pro Vašíka jsem vzala feniklový čaj, tyhle 100% ovocné tyčinky, ochucené rýžové chlebíčky, mrkvovou šťávu, dětské mysli, které u nás teď nesmí chybět, potom Vašíkovou oblíbenou kaši a ještě špaldovou mléčnou, nějaké ovocné kapsičky do zásoby, když třeba někam jedeme, pro naši Elis tyhle granule a ještě nový hřebínek. Potom jsem byla vyzvednout objednávku od Detoxito, poskytli mi tyhle ty denní čajové detoxy na zkoušku a pro vás mám slevu 20% na jakýkoliv čaj z jejich e-shopu. Pokud se je rozhodnete vyzkoušet, tak při nákupu stačí zadat tento slevový kód. Potom jsme vyrazili na nákup do Lidlu, protože měli italský týden a Vašík se prospal aspoň v tom autě. A tady už je náš nákup. Koupila jsem smetanu na vaření, měli ve slevě tyhle listové těsta, tak jsem vzala rovnou 4. Chtěla jsem vyzkoušet tyhle jejich proteinové jogurty, dále jsem vzala sušené droždí, tyhle proteinové tyčinky s vysokým obsahem bílkovin. Dále bílé jogurty, banány, baby špenát. Tyhle tortellony plněné rikotou a špenátem. Další proteinové tyčinky, tentokrát z arašídy. Dále jsem koupila fetu, třeba do salátů, uzenou makrelu, cheddar a tenhle velký balík mozzarelly. Je tam 4x420 gramů, takže je celkem 8 kusů. Ovsánek, ten už jste viděli na začátku videa. Potom jsem vzala sezam, oříšky a nějaké sušené ovoce, meruňky a brusinky. Rajčatový protlak, ze kterého vařím hodně často. Potom mě tam zaujalo tohle paprikové pesto a tenhle ten nápoj, který obsahuje jenom bílý jogurt a ovoce. Tady máme bazalkové pesto a rajčatové pesto. Moje oblíbené řecké jogurty s čokoládou. Sušená rajčata, proteinové chlebíčky, čočkové, vyzkoušela jsem poprvé. A další sýry, pravý parmazán a potom ještě takové hoblinky parmazánu. Docela výjimečně jsem koupila tyhle čokolády na vaření a ještě čokoládové proteinové pudinky.
tuhle tu pomazánku, která je opravdu výborná. Dále humus s mrkví a koriandrem a s polivami a šunku. No a těch jogurtů jsem vzala opravdu spoustu. Tady se můžete mrknout na složení. Pro vašíka jsem tam vzala ještě tenhle biopříkrm s hovězím, protože to zase tak často nevařím, a 2 kapsičky. A ještě v Lidlu měli tohleto obří balení borůvek, je to 400 gramů. A tohle balzamiko mě tam opravdu hodně zaujalo, je totiž s malinovou šťávou, tak jsem zvědavá, jaký bude. A teď si se mnou pojďte pustit do vaření. a šli jsme s Vašíkem objevovat vesmír.
Na Vaškovo přání jsem pekla tyhle tartaletky s pudinkovým krémem a ovocem, tak kdybyste chtěli recept, určitě mi dejte vědět do komentářů. Pro Vašíka jsem udělala takhle puding s piškotama a ovocem a na tartaletky jsem pak přidala ještě trochu želé. Zas a opět hora prádla a tady můžete vidět mého pomocníčka. Když jsem byla v DMku, tak jsem šla ještě kolem tety a všimla jsem si, že mají spoustu slev, takže vám chci ukázat ještě tenhle nákup a chci vám moc doporučit tyhle arašídové krémy. Jsou s čekankou a koupila jsem je tam jenom za 60 Kč, což je parádní cena, trvanlivost do konce února. Tak jsem vzala rovnou 2, pak jsem tam objevila tuhletu kokosovou tyčinku jenom za 17 Kč. Koupila jsem si ženšen, protože už jsem ho v minulosti užívala každý den a cítila jsem se potom líp. Tenhle čekankový sirup, koupila jsem ho tam za 100, trvanlivost zase do konce února. Jsou to potraviny před projitím. A tady jsou výživové údaje, ten sirup je opravdu skvělý. Potom jsem vzala tohleto ovoce sušené mrazem, nám opravdu moc chutná, takže se u nás nestratí. Koupila jsem maliny i jahody. A ještě jsem tam koupila za 30 Kč tuhletu směs na low carb chléb, kterou jsem už dlouho chtěla vyzkoušet. A tady jsou výživové hodnoty. A pojďte si se mnou pustit do dalšího receptu. Do menšího pekáčku jsem vysypala tyhle tortellony plněné špenátem. Vylila jsem je smetanou na vaření. V něm jsem přidala nakrájená rajčata. Tohle rajčatové pesto z Lidlu je opravdu dost výrazné, takže jsem použila jenom polovinu. Zamíchala jsem to a potom jsem přidala baby špenát. Klidně to radši zapečte v něčem větším, já chtěla, aby to bylo hezký na video a skoro se mi to tam nevešlo. Menší plátky kuřecího masa jsem osolila, dochutila sušenou bazalkou a přidala jsem je nahoru na tortellony. Dále jsem si nakrájela 2 mozzarelly, ty jsem potom naskládala nahoru, aby se hezky zapekly. Celé jsem to ještě posypala strouhaným parmazánem. A nakonec jsem ještě nalila trochu smetany mezi těstoviny, protože oni by se měli ještě tak nějakých 15 minut vařit.
Pro Vašíka jsem udělala taky tortellony, ale protože jsou solené, tak už jsem zbytek nesolila. Přidala jsem k tomu jenom rajčata, baby špenát, smetanu, nahoru menší plátek kuřecího masa a 2 plátky mozzarelly. Pekla jsem to společně asi 3/4 hodiny. A tady už je výsledek. Opravdu moc se to povedlo. Tohle je jeden z mých nejlepších receptů. Tak to vyzkoušejte. Samozřejmě ale záleží na vaší chuti. Elis například chutná tahle tráva z megaknih, která nám opravdu dobře roste. Večer jsem vyzkoušela ten druhý čaj od Detoxu. A ještě vám chci ukázat jeho složení, koho by to zajímalo. Teď už se pojďme pustit do pečení tohoto chleba. Do směsi se přidávají jenom 4 vejce a bílý jogurt. Vrch potom posypu ještě slunečnicovými semínky. Look as good as the day I met you. I forget just why I left you. I was insane. Stay and play that Blink-182 song that we beat to death in Tucson. Okay. I know it breaks your heart. Moved to the city and I broke down crying. 4 years no call, and now I'm looking pretty in a hotel bar. And I can't stop. No, I can't stop. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder. Pull the sheets right off the corner. Ke chlebu jsem dělala tu nějakou pomazánku z tohohle bylinkového másla z Lidlu. Použila jsem ty nějakové filety ve vlastní šťávě, trochu majonézy, trošku medové hořčice a cibuli. Klasicky do tuňákovky přidávám ještě kyselé okurky, ale bohužel jsem je zrovna neměla. Chleba byl opravdu výborný, i když dost nízký, takže vám doporučuji, pokud chcete větší chleba, tak udělat bochánek a tady už je naše pomazánka. Chleba s pomazánkou jsme měli k večeři a ještě druhý den k snídani. Recepty určitě vyzkoušejte a pokud se vám video líbilo, tak mi to určitě napište do komentářů a budu moc ráda za vaši podporu, odběrem a lajkem, pokud se vám moje tvorba líbí.